Chci se bavit o gólmanech. Martin Jedlička přišel na hostování opět z Plzně a hned naskočil do brány, předvedl i tenhle ten zákrok, kdy měl i trochu štěstí při střele bouly, ale trošku to jako vytáhl na to břevno. Nicméně, četl jsem, Jardo, pokud by byl Jedlička na lavičce, byl by na Rajchla, který chytal doposud, až příliš velký tlak. Takhle máme skvělého brankáře na lavičce, který chytá výborně. A co jako na to ten Michal Rajchl? Vzal to. Že je jako na lavičce a chytá výborně. Tak. Ale chytáš výborně, ale skončil si. Ne, tak neříkám. Tak je to hrozný, ale. Neříkám, že z toho skáče radostí, ale nicméně on se to rozvěděl den před zápasem a dneska ještě jsme si to spolu jako ne dovysvětlili, ale ještě jsem s ním o tom tam mluvil na tréninku. Já si myslím, že je s tím jako v pohodě a hlavně z toho důvodu, že vlastně v létě, když jsme jednali o tom přestupu k nám, tak já jsem mu tuto informaci říkal, že to takhle je, že jednáme i současně s Jedlou, že jsme chtěli komplexně oživit ten brankářský post, takže on věděl, že pokud přijde Jedla, tak s tím, jakou měl sezonu u nás loni, takže jako přichází jako golman číslo jedna. Samozřejmě tím, že to ta Plzeň natahovala a táhlo se to, tak se to prodloužilo až teď. A musím říct, že to bylo jedno z nejtěžších rozhodnutí, jak to vyřešit. V kombinaci s trenérem golmanů jsme to řešili a mančaf ho zná, věří mu, není potřeba nic sehrávat, tak jsme do toho takhle hrábili a myslím si, že se ulevilo i tomu Michalovi v podstatě, že to je pro něj jednodušší. Pokud by to nevyšlo, ta kritika by šla na moji hlavu a on by se vrátil třeba jako král do jednoho do dvou zápasů, takže víceméně to riziko jsem si nesl já. Báro, v tomhle tom to máš jednodušší, ne? Že ti nikdo nemůže říct před zápasem, tak dneska nehraješ. Tak stálo se to ve Fed Cupu, ale samozřejmě... No jo, to je pravda. Ne, to máme jednodušší, to si můžeme jenom říct my sami, že prostě dneska tam nejdem, ale... Naopak, ty můžeš trenérovi říct, tak už nejsi můj trenér. No. Jo. Tam je to obráceně. Ano, tam je to obráceně, ale taky jako je to někdy těžký, no. Ale jako my jsme vlastně ty, který rozhodují tyhle věci, no. Petr tady to jako vnímal, poslouchal a trošku jsem to kroutil, ne? Ne, tam jde o to, že vlastně dneska ten trenér musíš být psycholog, musíš toho mít hodně v hlavě a pořád si říkám, že ten tlak je jasný v těchhle, jakoby, nebo v každém klubu je prostě tlak na ty hráče a tady je aspoň vidět, že ten trenér to prostě musí on navnímat a zase něco se píše, zase se mi u těch médií, všichni by to stavili tak, ale on je s něma, on ví, že ve finále, on to vzal, tak proč to vzal, protože ty s ním komunikuješ a nějak mu to vysvětlíš. Prostě na tu příležitost bude čekat, no, takže tomhle s tom zase je krásně vidět, jak nám tady Jarda řekl, že vlastně i v těch českých poměrech ten trenér musí být i psycholog, no. Ale jako je pravda, že to, co jsi řekl ty, jseš fantastický, ale budeš sedět. To jsem slyšel ve Slavii. No, to je jedno. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.